अपानव विदमसु देखा और नवीन सिस्टम सो Alô? Ei, Alexa, quando tinha tanto robô, as pessoas usavam lá, e não nos consumia, sou eu. Mas pode cuidar isso também. Já te conto o time. É quando o Alex tá que me pegou ver vídeo, viu? Nossa, tô um pouco sensível, não quero. Eu... Nevo na minere, na mai sunt na minere. Sunt na minere și te cică țezăt. Server. Ia? Vrei pe aici, Pavel? Hei, ten hodok, to je dobrý, hej, jak hodok, slyšíš mě? Hodok! Co to bylo? I toto vlastně tak by všechno bylo ve videu, jo? Hej, víte, že vypadlo? Já mám taky pak zavolám. Hej, kde jsou ty dia? Tak je daj do truhly. To je nějakého aerobrajna. Na jakého aerobrajna? To proč to vypínáš? Já ne. Hej, tak to nech zaplý a dej mi ty dia, já to chci vidět. Máme 16 dia v truhle.
Next to the sugar. What's your name of the sugar? Hey, Jaimito. Jaimito, dear. That is the name. Watch me. Watch me, dear. I knew you had to be fresh in my suit tonight. Hej, daj mi ty dia. Nebo daj je do tý kruhy prostě. Pojď za ty jedna dia. Pojď jdem hledat dia. Dia? Já žádný dia nemám. Mám svůj dia, s kterým jsem před chvilkou chcípnul na mob. Hej, víš, já jsem zemřel na mob farmě. Víš, že jsem fakt zemřel na mob farmě. Já vidím zombíka v našem dolu, what the hell. Hej, more, co tady děláš? Tohle svět je jenom pro minery. Já pro ty. Já nevím. Já mám u sebe drevo. Dobrý, když potřeboval. Na to v dolu. To tam je portně, ale nechci chodit na dolu. A mám štěstí dvojka, takže bude mít víc dia. Nemáš nějaké žrádlo? Daj mi to tvoje žrádlo! Daj mi to žrádlo! Daj mi žrádlo! O. Sticky, ne, jsi chtěl. Chtěl jsi sticky nebo drevo? Aj. Tak, tady máš tohle a tady máš tohle. What? Tady je Enderman? Jsi viděl takový fialový zitečíčky. Dia? No a čti se, ty vogy tam je snad Enderman. Tady pořád vidíme. Ty se fialový hvězdičky, ne? Vím, co tu k němu žádný. Mu se to hodně hodí. Miluju. Čup! Tady fakt musí být ten tým. Jak? A kde je ty bugy? Já nevím, kde jsou ani bugy. Hej, já mám na tom nerozbitnou strojku, já ti můžu kopat. My tady máme 3 crafting table, ty vůbec, tak jako na to potřebuješ ode mě. Ale nemůžem ho ani jeden odomknout. More, ty jsi se na tady za jinou postavu, ne? Mami, počkaj chviličku. Mami, daj mi ještě krupinky. Daj mi prosím tě krupinky. Dobré, já jsem tu. Hej, pojď za mnou, ne? Já mám stack dia. Dia. Já mám stack dia. Já mám stack dia. Já mám stack. Hej, Brayden zombík. Vidím Brayden zombík, on tam trstane.
Viděl? Herobrine! Neprostě vidím člověka. Nevidím člověka, ne? Mě skina, ne? Prostě on na mě kouká. Má bílý oči. Nemá jmenovku. Má normálně brnko kořený. A prostě pak se odejde. Ale on byl Herobrine, koupně jako od krve. Ne, prostě, ale jmenovka nejde vyplnout, nade jenom trošku neviditelný. Ale jako, ty vole. Ale jako on chodil přitom normálně, on měl tu jmenovku měl vyplnout pořád. Jako to, co to tam je? Co tam je? Dia! Miluju Dia, mám lidi to nemiluju. Jo, zapomněl jsem říct, zapomněl, že toto je speciál. Lulu. Jo. No. My teďka kopom, takže... A uděláme to nějakou prostě jako, že nebudeme se všímat webkamery jako a budeme se pojídat spolu. Takže nereagujte na to, že já nevnímám kameru a takové. Jak se? Dudu. Hej, já bych... Nevím, milujem to. A já vím, kdo tam miluje. Jedna naše holka ze tří dětí miluje. Viděla tvoji fotku a hned se do sebe zamilovala. No, tady má zase někdo z vašich lidí určitě neviděl. Já jsem si ji vyfotil, víš? Tvoji fotku a ona se pak do tebe... No tak je to dotazí na Skype. Ona nemá Skype, jako, já jí ale vyfotil tu fotku na... Jako prostě, že já jsem jí vyfotil, pak jsem jí vytiskal, pak jsem přinesl do školy, já tě ukázal. A pak se do sebe zamilovala. Hej. Ale to není jako moje stejdra a takové. To je taková holka. A někam kopom. Hej, k čemu chci? Hej, od té truhle kopom. No asi... No jako já nemám jenom to tak. Hodí se to? No počkej, aj. Hej, půjdem udělat nový barák. No právě, protože máme hodně kablů. A já uděláme desku. Hej, já nikam jdu. Hej, já tě možná vidím, vidíš mě? Tady, na straně, koukni se na nějakou stranu. Vidíš ma? To je Maxo. What the hell, co to je? Ty jsi se odpojil? Já se k tobě pokopám. Hej, kde jsou? Já tě nevidím. Já zapnu, abych tě viděl. Hej, já tě nevidím, kam jsi zdrhnul. A půjdem teda postavit jinam tu vesku. Hej, ty kokos.
To kde jsi? Jo, dámy a pánové, what the hell? Vidím jeho jmenovku a najednou se mi ztratí úplně. Hej, kde jsi? Vidíš mě? Už ne? Už jsem kompril barok. Jo. Hej, půjdeme, ne, pojď, vezmem si nějaký věci a půjdeme udělat barák někam jinam. Jo, tady bude mít garáž, ale třeba jako nad tím bude mít jako nějaký baráček lepší. Ty budeš bydlet tady? No. Ty budeš jakoby, no tak ale jako na velmi dio. Na železo ti nechám vlastně, to je tvoje. Ale dia jsou moje, všechny dia jsem našel já. Hojo, a já bydlím nad tebou. Hej, já budu bydlet nad tebou, no. Jo? Ne. Já budem být, ty budeš bydlet vedle mě. No tak jo. A hej, já nám postavím takový přístřešek jako nad hetkou, jo? Vedle teba, jo? Mám bydlet. No tam teraz jsi býváš, tak tam už tam býváš. Tak jo, počkej, já teď vykopám jenom nějakou džuznu. Hej, škoda, že nemám na tom klumpáči stl, teď bych si udělal barák ze stolní. Hej, a ty můžeš do těch věcí, těch truhel, a takové. Hej, kámo, já mám lagy. Hej, jak rozdělím jedno. Hej, já mám fuck, ale úplně lagy. Počkej, já se na chvilku odpojím, jo. Dámy a pánové, tak toto bude všechno v druhém videu. Kolikátý to je? Třetí, ne? Jo, v třetí, a... Teraz je druhá. Teraz je čtvrté video. V nějakým... Prostě v dalším videu uvidíte pokračování, jak si stavíme barák. I když vidíte už ho dostavený, já to budu dělat A kurva. Vůbec mi to nebolí. A? Teď to vypnám, až to budu moc. A já mám lak. Hej, kámo, já kvůli tobě mám úplně brutus. Ne kvůli tobě, ale kvůli někomu. No.